předtím, než to zelený vlastnění. Jako tráva to vypadá, ale není to tráva. A pak tam byly takový ty u těch kamenů. A pak jsou... No, pak proběhla nějaká ta evoluce. A pak proběhlo něco, no. Jakoby... Ano, ale nejsem žádný opice, ty vole. Píči, co nám byli ve škole, to je pěkná píčovina, ty vole. No, z ničeho jsme se asi vyvinuli. Nějak. Ano, ale ne, z toho ne, jsme z moře. My jsme vodový. My jsme energie, máme v sobě energii, máme v sobě vodu. A ještě tyhle ty píčoviny nějak, jak tomu říká. Ale nemám, nejsme z opice, ty vole. Kurva, tohle, když mi někdo řekne, tak bude, mám nervy, protože to není pravda. Tak já budu asi z toho, z planktonu, ne? Ty vole, fakt. Prostě jsme z moře. Nebo z koně. Jo. Z veverky. Řasy. Z dinosaurů. Vodní řasy. Vodní řasy. Ty mají víš, kolik, víš, co má vodní řasa v sobě všechno? Za vitamíny. Ta má úplně všechno v sobě, ta řasa. Prosím si to Vietnamci žerou, že mi tak dobře. To je afrodiziakum pro tělo. Je to něco jako droga, ty vole. Jasně, ale... Jsou to něco přečti. No jasně, nejdřív byla na planetě řasa, mechy a tady ty, že jo. No ano, a houby. A houby. No. Houby žijou pro les. Les je kyslík. Pro nás. No, nebejt lesu, tak ani nežijeme. No, pak to byly nějaký ty členovce a tak dál, že jo, no, jako ale... ten vývoj tak byl, no. No, vývoj byl, no, ale takže pak jsme byli s tím opice, vole, jo. By se vyvinul rovnou člověk, akorát, že našel opice ho našla a on vyrůstal díky opici. A ta opice ho udělala z ní opici. A jo? Tak to jo.